víš, mojí děvčině. Jo, krásný začátek, tak to dopadá, že nechám jí něco vymyslet. Tak jsme si pro vás připravili Language Challenge. Já s němčinou, třeba s ruštinou. Takže to bude probíhat vlastně asi v podstatě tak, že každá řekne nějaký slova v tom daném jazyce a druhá se bude snažit spíš asi odhadnout, typovat, těžko říct, no, co to slovo znamená v češtině. První slovo. Die Geschwindigkeit. Jo, tak napadá mě asi 8 nadávek, ale to tam nebudem, protože to bychom museli pípat. Dá se tím určit. Směr, kompas? Dá se tím určit kompas. Ale tak, jak se řekne německý kompas? Nevím, kompas. Upřímně. Tomu nevěřím. Jo, já bych tomu věřila. Typovala bych to na nějaký der, nevím, berlmer. Jasně, ne, nemám hlad. není to jako věc. Je to podstatný jméno, všechny jsou to podstatná jména, ale... Teplota, není... hustota, délka, co ještě? Brr, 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 brr. Motorka, tak jako... No tak jsem debil, no! No seš, no, ty vole, rychlost! A to jsem neříkala? Ne! Der Abfall. Mohlo by to být nějaký aspoň podobný slovo? Je to něco na uklid? Spíš naopak. Něco na dělání nepořádku? Jakože... ne, ale... Je to takový... Cože? Produkt. Je to produkt? Produkt z dělání nepořádku. Tak prach, smetí... No, v podstatě. Odpadky. Das Pflaster. To už jsem určitě někde slyšela. Odkud ho můžu znát? A ze svýho života. Páni, vážně, já mám tak bohatý život na flastry. Tak Ne, není to tam, pan. Ano, není to Maška. Na plastě, ano. Nemůžu ti hned všechno říct, na se vyjmenovat nás na tým podnose. Tak sorry, když vidíš, že jsem dementní, tak asi můžeš. Ne, tak tohle si fakt neuznám. I když jako předtím jsi naběhla tím šuclem. Ale no tak, tak aspoň za půl bodu. Ne. Tak ty mám... Já se nemůžu soustředit, že tady furt to kočka okupuje. Jo, jasně. Fajn. So, To říkám. Der Standsteifen. Teď mě jako první napadly čínský hůlky. Ah, oh, krásný, kočko, nevíš, co to je? No. Standsteifen. Standsteifen. Taky si myslíš, že jsou to čínský hůlky. Der Standsteifen. Čínský hůlky, to v tom úplně slyšíš. Já vím, co jsem někdy slyšela, tak němčina je tady všude okolo. Nevidím ji. Odstavný pruh. To by mě takový výraz tyma nepoužívá ani v češtině. Ty kočka lekla. Takový první slovo. Vypadl někdo z můj bloček z ruky. No, vypadlo ti z ruky, on ti vypadl. Tak to jo, tak to bys ho měla víc držet příště. Pokusím se, tak mi nedávaj tak blbý slova. Tak ti nepíče, no. Čau. Držbu. Ne. Držbu. Zase asi vypadne bloček. No ty vole, to by už vypadlo, mě ještě ne, takže... A než někdy na vlasy. Nebudu. Tady máš. A zůstane au. Krásný.
krásný, počkej, je to tam vidět. Asi moc ne. Jo, teď už jo. Takovej tuberk. Kunde? To je... Tačkej. Zákazník. Nebo něco takovýho, něco s prodejnou. Jo, a kurve. Jo, tak to je zatačka, to vím. Super. Super. Takže první slovo je gástuk. A jsi co šestou dítě? Tak to bylo rychle. Ne. Jestli chceš nápovědu, tak ti dám, ale... Kravata? Jo. Takový krátký, krásný slovo, dasta priměčatelnosti. Do vzdělanosti? Ne. Kdyby si jela do Británie, tak by to byla asi jedna z věcí, co by tě zajímalo. Čaj? Čaj se řekne čajka. O, oh, páni. Big Ben? Vespincovský palác? Londýnské oko? No, jako... památky? Jo. Vpečatleně. Událost. No, jako dá se to tak říct, trošku jinak. Příhoda. Ne. Životní změna. Ne. Já už nevím, jak ti napovědět. Určitě to nazve. Cože? Přemýšlejte, v pohodě to vystřihnem. Zima. Zotročení. Zohamení. Zohyzdění. Druhý písmeno je A. Záda. Co? Zapomeň. No. Ne. Za... Váza. Za... Zámky. Jo, ze svého života máš různý zámky. Záliby. Ne. Za možnosti. Za... Buď je za půl hodiny, já ti řeknu ne a půjdem dál. Zážitky. Tak fajn, tohle je celkem jednoduchý. Sabáka. Tabák? Tak to asi tak jednoduchý není. Je to pták? Ne. Kočka. Tak kočka? Ne. Pes? Jo. Super. V tom případě mám druhý slovo. Sabáčka. Penka. Ne. Tak psice. Jak se řekne psice? Setkáš se s tím asi hlavně na počítači. E-mail? S e-mailem to souvisí. A to už ti hodně napojí. Zpráva? Ne. Co? Pikachu, ty vole! Nevím! Ten hodně souvisí s e-mailem. Nevím, tak já nevím, jaký zvíře souvisí s e-mailem, oh my god. Když píšeš zprávu, tak co děláš? Tak ji píšu. No a jak? Prstama. Tak prostě jak, jakože, konkrétní... Jakože... Klepu prstama na klávesnici a tam se napíše vždycky písmenko. Nebo? Jak nebo? To není žádný nebo. Písmenko nebo. Mezerník nebo. Tvoje číslo. Když třeba píšeš jméno, komu to chceš odeslat a píšeš toho příjemce, tak píšeš písmenka. Většinou mezi těma písmenkama je tečka. A pak zavináč. Je zavináč, jo. Oh my god. Tak fajn, Mir. Země? No, no a jakože země, ale jinak, jako... Ty vole, koule ve vesmíru, já nevím, vole! No, tak prostě jako, tak co je naš... Prostě... Tady to všechno... Matička, země, příroda, IDK! Začíná to
14. A má to 4 písmena. Jo. Co má? A čo som za... Tak som blbá, ne? Som úplně primitívna. A. N. B. E. Já si věděl.